Ahoj děti, podíváme se na stranu 19. Je opět nadepsána vyvození číselného oboru 0 až 10 tisíc. Pokud si prohlížím úvodní žlutý rámeček, vidím číselné osy. Číselné osy od. 0 do 10 tisíc. To je ta první číselná osa, na které jsou popsány tisícovky. Čili od 0, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10 tisíc. Na další číselné ose je podrobněji první tisícovka, což jsou čísla od 1 do 1000. tisíce. Jsou zde Popsány stovky, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, ale také některé desítky. Takže, aha, pátá desítka za 400, 450, šestá desítka za 600, 660, nebo také čtvrtá před 700. No a jedna desítka před 900 je 890. Podobným způsobem. Je tady představena druhá tisícovka. Což jsou čísla od 1001, číslo 1000 patří k té první tisícovce, do 2000. Takže zase jsou zde popsány stovky, 1100, 1200, 1300 a tak dále a také nějaké desítky, čili třetí desítka za 1500 je 1530, 1750, 1890. Pojďme pokračovat do prvního cvičení, přečteme si zadání, popište osu a doplňte vyznačená čísla. Postupujte podle abecedy. Takže nejdřív tady a i a tady potom ty desítky. Takže tohle to je představená třetí tisícovka, což jsou čísla od 2001 do 3000. Pojďme si popsat stovky. Tak, 2100,

takže to je 2400 a 1, takže 2430. No, jedna, před, jedna desítka před 2600, to bude 2000, takže devátá po 2500, 2590. Máte tušku a papír? Zkuste LMN, tato čísla. Chvíli počkám. Tak jedno, druhé, třetí. Tak, podíváme se na řešení. Nejdřív ta moje čísla, ano. A teďka 2750, 2870 a 2980. Měli jste? Bezva. Tak, pojďme se podívat na čtvrtou tisícovku, což jsou čísla od 3001 do 4000. Takže co píšeme sem? Po stovkách. Ano, stovky 3100 a můžete pokračovat, ale především se podíváme na ta horní čísla, na ty horní bubliny. Takže tady potřebuju D, což je 3400, že by to zase bylo těch 30 mhm. 3430. No a můžete si chviličku vypnout video a dodělat si úlohu KLMN a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak máme opět zapnuté video. Tak 3430 to mám dobře. Takže tady za 3600, jedna desítka, 3610, 3740, 3800. 3970. Máte? Bezvadný. Takže se podíváme do páté tisícovky. No a tady už vám nebudu napovídat vůbec nic. Především si vypracujte úlohy J, K, L, -M -N. Přerušte si opět na chvíli video a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, video opět zapnuté, no a my se díváme na řešení. Takže tady jste mohli dopsat po stovkách 4100, 4200, 4300, 4400 a tak dále, než se mi zamotá jazyk, no a teďka tahle ta čísla. 4390, 4550, 4730, 4840 a 4960. Pokud jste tato čísla určili správně na číselné ose, tak si myslím, že se začínáte dobře orientovat na číselné ose od 0 do 10 000.